udělal? Vzbudit lidi si chtěl a vyjádřit nesouhlas s tím, co se děje. A s čím konkrétně? Zapálit se. Dobře, a kdy přestanete, nebo za jakých podmínek přestanete? Když bude zrušena cenzura. A co ještě? Zákaz rozšiřování zpráv. Každý se o to zajímá. Tohle to, co si udělal, ty to už úplně stačí, aby o tom věděl celý svět. No, nebuďme neskromní.